Ahoj děti, na straně nadepsané L, plný kruh, se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání, chvilku počkám, uh -huh. přečti sloupec, ale ono jich je tady víc, tak jsem slyšel od někoho i, že četl přečti sloupce, dobře vezměte si záložku nebo stačí ta bílá pastelka a budete si ukazovat. Tak pustíme se do prvního sloupce. L, čteme všichni. La, motýl nám přiletěl na kytičku krátké A. Druhý sloupec. L, la, tentokrát motýl L přiletěl na dlouhé A. A tady není motýl, ale kytička. A. A. A teďka správný motýl. La. Další sloupec. A. Změna motýla. Vente do pusy M. Ma. Změna kytičky. Dlouhé A. A a motýl m. Má. A poslední sloupec. A. M. Přečetli jsme společně, tak nyní vám budu ukazovat a vyčtěte samostatně. Jdeme na to. Fajn, další. Protáhni. A dobře, a pozor, změna motýla. Dlouhé a. Krátce. Ještě jednou přečtu. L, la. L, la. A, la. A, ma. A, ma. A, ma. A, ma. A nakonec procvičíme interaktivním cvičením. Tak jdeme na to. Čtěte. 乐乐乐乐。啊， ma a ma a ma l la, la. Tak to by stačilo. Děkuji. Přečetli jsme druhé cvičení, tyto sloupce, a nyní byste se někomu mohli pochlubit, jak to umíte perfektně přečíst.